Vítejte lidi! Dneska si budeme hrát na hackery. To s touhle destičkou jmenuje se Hackerboard. Táta říká, že pomocí tohohle budeme moct dělat lepší videa. Přímo z tiskárny, jak se tisknou ty modely. Ještě jsem tátovi na to vytiskl takovouhle krásnou krabičku. Jdem to tam našroubovat. A šroubujem. A druhý. A třetí. A poslední. Tak jdem to zapojit do tiskárny. Jdem otočit tiskárnu, protože potřebuju do zádu. To asi nepůjde. Teď budeme muset odmontovat tyto zádička. Tada! Potřebujeme sundat i tohle a připojíme Hackerboard. Teď jsme ten kabel protáhli, teď tam jdeme připojit ten Hackerboard. Tak teď to jdeme schovat a znovu přišroubujeme tady ty záda. A je to! A teď to jdeme přišoupnout zpátky. Druhou část zapojíme do foťáku. Teď už je na tátovi, jak to nastaví, aby to fungovalo. Tak čus u dalšího videa. Dávejte lajky, zvonečky, odběry a pište mi komentáře a dávejte mi tipy přes můj web.